Ahoj, děti, pojďme se dnes podívat na stranu 41. Je nadepsaná C11 a začneme prvním cvičením. Začínáte. Ano, či zadání, prosím. Spočítej a napiš. Počítat budeme takovéhle další příklady, ale teď si tady vpravo všímám Matýska, který nám tady napovídá: Uvažuj autobus. Co tím chce říci? Aha, já už vím. Máme v autobuse 7 cestujících, přijel na zastávku plus, čili budou přistupovat tři cestující 7 plus 3 rovná se 10. Autobus výjíždí, přijíždí na další zastávku plus. Takže tam budou zase přistupovat a bude jich deset plus 7 rovná se 17. Tak tohle byl úplně nastupující autobus, a teďka vlastně minus, to jsou zase vystupující autobusy. Máme autobusy 20 cestujících, 10 vystoupilo, 20 minus 10 rovná se 10, a ještě na další zastávce další 2. 10 minus 2 rovná se 8. Nyní už jede v tomto autobuse 8 cestujících. A tady je autobus, kde lidé vystupují i nastupují. 19 minus 9 rovná se 10, plus 6 rovná se 16. Tak to byla ukázka z každého sloupečku 1. Nyní si myslím, že to zvládnete. Prosím, přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Výborně vypočítáno a nebudeme to kontrolovat po sloupečcích, ale vezmeme takhle řádek. Tak, druhý řádek. 4 plus 6 rovná se 10, plus 10 rovná se 20. Dále, 16 minus 6 rovná se 10, minus 6 rovná se 4, 18 minus 8 rovná se 10, slyším. 10 plus 10 rovná se 20. Tak, a teďka už nebudu říkat ty mezivýsledky. 9 plus 1 plus 8, 18. 17 minus 7, minus 7. 3. 16 minus 10 plus 3. 9. Tak, ale pro jistotu, jako vždycky, řešení trošku ho zmenšíme. Tak, dáme si ho takhle pod. Ještě ho musím trošku zmenšit. Výborně. Tak a teď 17 20, 18, ano 843 ano 16 29 výborně. Tak a co vy máte také tyto výsledky? Pokud ano, tak velká gratulace. Pokud ne, tak ještě nějaký příklad musíte spočítat.